Kecání s policajtama. No, vítejte u tohle videa kecání s policajtama. Tak, je těžký být poldou. Jo, hrozně těžký. Nechtějte se stát poldou. Třeba, jak bych to řekl, budete mít nějaký problémy se zlodějema a je konec. S váma nebo s ním, nebo s oba, nebo i s váma i s ním. Třeba vás může i přitom zastřelit. Kdo ví, co se stane, já raději jdu pryč. Jo, správně. Rex je takovej poseroutka. No, být policajtem je zábava docela. Hlavně, když každýho chytíte jako myšičku. Hele, myška. Tak. No, vážně, je zábavit být policajtem, ale jak říkal Rex, může se vám něco přitom stát. Ale je dobrý, že třeba umíte lítat a chytíte každýho zloděje třeba, ale ne úplně každého, ne, jako by jsem se vytahoval. No, tak to ne. Jenomže když chytíte třeba do zubáku nějaký chlebíček nebo drobeček, tak to je jako chytit toho zloděje. Padá sem chlebík. Drobeček, A to je všecko u tohohletoho videa. Tak čau.